Nahrát tento rozhovor bylo mým velkým přáním. A až do posledních dnů před domluveným natáčením nebylo jasné, jestli se vůbec uskuteční. Nakonec se to podařilo a pozvání k mikrofonu přijal člověk, který jako jeden z prvních v České republice začal s výrobou vlastního Boilies a pomohl tak české veřejnosti před téměř 30 lety nastoupit na cestu k modernímu lovu kapru. Posaďte se a poslechněte slova někoho, kdo umí o tehdejší době velice poutavě vyprávět, že i mikrofon schytal energickými gesty omylem několikrát. Dobrý den, tady je Jakub Hladký a vítám vás u poslechu rybářského podcastu Rybo.cz. Sponzorem podcastu je firma Brailo Team, výrobce webů a poskytovatel služeb internetového marketingu a SEO. Dámy a pánové, dnes u svého mikrofonu vítám legendu mezi českými kapraři, pana Vlastimila Vápeníka. Pan Vápeník je totiž jeden z prvních mužů české kaprařiny, který se v 90. letech rozhodl vyrábět vlastní české boilies a projít si tou trnitou cestou při jeho výrobě i testování. Dnes je značka Sportcarp jedna z těch nejvíce respektovaných stálic na českém i evropském trhu. Dobrý den, pane Vápeníku, děkuju, že jste přijal pozvání do mýho podcastu. Dobrý den. Četl jsem vaše vzpomínání na vašich stránkách. Přiznám se, že jsem u toho ani nedutal. Zeptám se hnedka v úvodu, to boilies, který jste roku 92 poprvé viděli a vyprosili s panem Malým od onoho Rakušana na Sejtské přehradě. Pamatujete si přesně, co to bylo za kuličky? Zhruba si to pamatuju. Bylo tam zhruba asi 300 gramů kasejnu, pak tam byly rybí moučky, pak tam byly klíčky pšeniční, pak tam byla mouka pšeničná, ta speciální taková nějaká, a byl hlavně v tom byl teda od ekra, tam byl prášek do toho do perníku. No. Prášek do perníku jako to bylo kořeněný jako. Ano, prášek do perníku. Když se dělá prostě perník, tak se tam dává, takže v tom je i prášek do pečiva a má to tam svůj význam. A mělo to vlastně ten boilý svonil po perníku. Aha. Do toho jsme už žádnou esenci nedal, to vůbec ani jsme o esencích tehdy nic nevěděli. Takže on vám prozradil ten recept? Dostal jsem od něj celý recept, ale po dlouhým přemlouváním, protože já jsem tam chodil na kapry a chytal, že jo, na krmítko a byl jsem docela úspěšný. A on tam vždycky večer přišel, vytáhl prak a začal střílet kuličky, zas odešel. Mám to, co se to děje, co... Dobrý, no, zas druhý den, třetí den. Jenom zakrmoval, den, nechytal. Jenom zakrmoval. Pak pátý den přišel ve 8 večer, naházal tam pruty a... Asi za hodinu vytáhl kapra, nebyl nějak velký, ale tak 75, ale na tu seč tehdy to prostě byl zázrak, že jo. No tak jsem říkal, to no, dobrý, no, ale když vytáhl dalšího za půl hodiny a dalšího za dvě hodiny, no tak to už jsem byl hotový, jo. To říkám, tak hned jsem šel k němu, tak asi na 2 metry, na 3, koukám, co tam má všechno. No bylo mě španělská vesnice, co jsem nikdy v životě neviděl, že jo. Tak jsem na něj a on německy, já jsem mu nerozuměl, ale to byl kamaráda vlastně, on si vzal jeho dceru. A to byla bývalá závodnice na chytání, na házení do dálky za rybařinu. Mistrně casting sport. No, mistrně Evropy. No a tak jsem říkal, se jmenoval pan Křenek, že říkal, čeče, pane Křenek, to musím nějak ten recept, on to, no, nevím, no, no on nic, to, no tak, no tak se zítra stav, no tak jsem vzal flašku skotskej, stavil jsem se, tak jsme dali řeč, on nám to překládal, teda dcera jeho to překládala a napsal mě recept, no. Dal mě šňůrku dakronovou a asi 5 háčků. To nebylo možný. To nebylo tady háčky s očkama na kapra, to tady vůbec neexistovalo. No. A šňůrky vůbec, že jo. No, takže jsem přišel domů a byl velký problém. Co kasein, že jo, kasein, to tady nebylo nikde. Ten kasein, co je to přesně? Kasein, to je mléčná bílkovina. No. Ten tady nebyl prostě, jo.
a jak kyselý, tak sladký, protože on je kyselý a sladký a vápenatý, že mm-hmm. To tady nebyl žádný. Ale prodával se tady kasinátový krych. Tak říkám, ty vole, to má něco do sebe, co to je, tak jsem si přečetl. Přečetl jsem si v složení a tam vlastně byl kasinát kyselý, bylo tam vápno, že jo, a další ještě věci. No tak vápno jim neuškodí, ty další věci asi taky ne. No tak jsem to zkusil s tou udělat. Mm-hmm. Fungovalo to. Mm-hmm. Mm-hmm. A dneska už vím, že ten prášek do pečiva byl proto zajímavý, protože zaprvé tam dodal to koření, tu vůni, a pak vlastně, protože je v tom prášek do pečiva, tak vlastně ten bojlíz vlastně odlehčil, takže on byl neutrální. Mm-hmm. Proto si myslím, že na něj bylo taky i dost velký, dost hodně úspěchů. No. Mm-hmm. No a tenhle ten recept, na to jsem chytal asi pytle. To jsem vůbec na neměl. Jeden prostě to jsem vůbec neměnil. Mm-hmm. Ono od toho vápna to dostalo ještě takovej, takový zvláštní šmak. Ten bojlíz furt pracoval, protože to vápno to žhralo. Mm-hmm. Jo, ten z prostředka začal světlat. No ale fungoval neskutečně. Mm-hmm. A no, pak jsem začal koumat, že jo, proč, a už jsem si sehnal anglický časopisy a tohle to začal koumat, proč. Začal jsem počítat bílkoviny, kolik procent uhlyhydrátu. No a vyšlo mě to, že nejlepší bojlis musí být takový, že to musí být nadupaný bílkovinama a uhlyhydrátama. Mm-hmm. Protože ten kapr někdy chce bílkoviny, někdy chce, to tělo mu říká, chci uhlyhydrát, že jo. No. Což jsou složky vlastně přírodní, jasně, přírodní obilný složky. No, z obilniny, no. No, to jsou vlastně sacharidy, že jo. No. No a ještě zpět k tomu Rakušanovi, tam taky asi bylo něco s návazcema, že jo? Protože jste tam poprvé viděli... Návazec tehdy byl jednoduchý. Jasně, ale že to bylo mimo háček, že jo? No, no to jasně, to bylo největší překvapení, že jo? No, no. Mně to tam vysvětloval, že kapr to nese. To člověk jako, když mu to člověk vysvětlí, tak na poprvé to musí pochopit, že to je lepší. Na poprvé. Kdo to nepochopí, jako některý rybáři to u mě viděli a mávali rukou a šli pryč. Prostě. To když to někdo, když je logik, koukne na to, tak musí pochopit, že to musí fungovat. A dobře. No a k těm návazcovým materiálům, takže on vám dal taky kousek šňůrky, nějaký háčky, no ale tak to došlo, že jo, jak jste s tím, kde jste to pak sháněli? Tak a pak jsme zjistili, že by možná fungovala niť na zašívání, chirurgická niť, no fungovala, akorát jsme ji barvili na červeno, že ta bílá se nám nelíbila. Mm-hmm. Tak jsme ji barvili na černo, na zeleno, fungovalo to. No. Dlouho jsem na to chytal, no, dlouho. Z Maďarska se tehdy vozila foukaná kukuřice, že jo? Foukaná... Co bylo k dostání tehdy v Maďarsku z té kapražiny? Tam jsem jezdil vlastně jakoby předtím, než jsem zjistil, co je bojlíz, protože foukaná kukuřice tady nebyla, tak se tam vozila navijáky za komunistů, prostě tam měli navijáky. Byl to docela problém, že někdy tam člověk jel a sehnal takového něco, no a nesehnal to, co chtěl, ale vždycky jsme koupili to, co bylo, věděli jsme, že to tady prodáme a jeli jsme znova, až jsme narazili, no. Tak jako dvakrát čeká, ta člověk narazil a koupil špičkový navijáky, no. Tam už byly soukromé firmy, Maďarsko už mělo tehdy soukromý rybářský prodejný, no. Takže navijáky jsme měli silstáry, krásný plechový silstáry. To si pamatuju, já jsem je pak prodal, vyměnil jsem je za umělohmotný a... Dodnes toho člověk lituje, že jo? Já jsem taky mýval silstáry a byl jsem... Do dneška nějaký jeden naviják mám od silstáru, že oni to pak přejmenovali, mi se na Eurostar a teď už je to pryč úplně. Je to pryč, no. No a jak probíhala ta první výroba toho bojlíz, to jste to dělal doma, to byli asi všichni doma rádi, protože to nevoní zrovna, že jo? To jsme ještě nevěděli, jak vypadá rollball vůbec, jo. Takže ručo koulený. No, tak jsme ručo, to si pamatuju, jednou tam manželka měla 3 ženské na návštěvě, tak dostali kuličky a koulili kuličky. Jo, dělalo se to různě, no tak ale to vůbec jsme takový, jako teď se používá množství bojlísu, jsem nepoužíval, jsem si udělal 2 kila bojlísu a krmil jsem kukuřicej a mezi to jsem dal pár bojlísů, protože jsem uvažoval, že
budou jíst tu kukuřici a přejí se jí, protože je to samý uhlohydrát a budou chtít tu bílkovinu. No, takže měl jsem s tím jako dobrý úspěch. No. Takže doma na sporáku prostě vyloženě? Vaření na sporáku. Když jsem chtěl, aby to plavalo, tak jsem to pekl v troubě. A když jste poprvé změnil teda tu původní perníkovou recepturu? No a dokázal byste si vůbec ten recept udělat znova? Asi jo. Teď už samozřejmě je to... Ten kasejnátový krych už se neprodává, takže... Ale jako to procentová, protože pak jsem to dělal... vlastně potom jsem chtěl vyloučit ty zbylý věci, které tam byly, které to byly nějaké konzervanty a to, které jsem tam nechtěl, tak vlastně jsem to vápno dával přímo do bojlisu. Čistý hydraulický vápno jsem tam dával. A dokonce jedna firma to po mně povopičila, ukradla mi ten recept, ale nebudu říkat teda. No, jasně, rozumím. No a když jste poprvé teda začal uvažovat nad nějakou změnou teda příchutě, nebo změna struktury, nebo změna složení, kde se to zrodilo a v jaký fázi? Bratři v Hradci otevřeli velkou obchod, Dam, a tak jsem se tam měl, že si kouknul naproti a to už jsem chytal, že jo, a měli tam takovou malou tenkou knížečku od Randy Littla. To byl konec. To jsem přečet a byl konec. Jo, a pak během asi čtvrt roku už přivezli esence, to byla taková škatule, v tom bylo asi 10 esencí různých. No, ale tak na tu dobu, to už dneska. To byly tak silný, tak koncentrovaný špičkový esence. No. Odkud jste to získal tehdy? Od toho Damu. Jo, přímo od Damu, jo? No, už to tam začal prodávat. Já si pamatuju, že jsem jednou rozdělal, když jsem vlezl do auta s tím, a myslím, že to byl karamel, a musel jsem jít teda, že jsem nebyl zvyklý na ten silný zápach, tak jsem musel vytrat až domů auto. Jo? No, to... Panečku. No. A pak v paneláku jsem si vlastně pronajel jednu prázdnou špajsku, tam jsem si udělal skládek a začal jsem schánět koncentrované bílkoviny a koncentrované uhlohydráty a začal jsem jít. No a jak na to reagovalo, na tohle všechno vaše nejbližší rybářské okolí, když se tam za váma muselo, musel jste mít u dveří frontu, ne? Já si pamatuju, když... Když vidějí, že tady chlapi tady tahají kapry na nějakou zázračnou to, taky určitě na to muselo okolí koukat stejně jako vy tehdy na toho Rakušana, ne? No. Chytal jsem nejdřív na takový spíš opuštěnější pískovně, kde jsem byl tak jakoby dost zastrčený, takže tam se nic nedělo. Ale tam to přestalo jít koncem, po úplinku v černu to tam přestalo jít, tak jsem říkal, půjdu na řeku, na Labe. No. A prakticky jsem chytal ve městě, jo, hned u Polabin, kousek, kde jsem bydlel. A přišel jsem tam a chlapi všichni pod tím svahem chytali dole až u břehu a mám nebudu líst dolů, hodím to tady otať, co tam budu dupat. Tak jsem to nahodil po proudu bojlís, takových 100 metrů po proudu, abych to měl hodně šikmo. A jo, aby za to nedělal se pytel. No. A jako jo, no tak chodil jsem tam teda ještě s kamarádem, který se právě se mnou zkamarádil na tom písáku. No tak chytli jsme tam jako hodně kaprů, no. První vlastně chytali jsme přes noc, jo, ale ráno přišli se semtína noční, protože oni zapíchli práci a šli rovnou na ryby a tam na sedačkách dole chrápali a chytali ryby, no. A přišli a my už jsme končili, že jo, a teď vytáhneme ty pytle, to už jsem měl pytle na kapry a jdeme to vážit a fotit a bylo hrozný, to bylo šílený. To. Já jsem měl akvaristiku v prostředku města, to bylo furt dole, je tady panová peník, to bylo hrozný. No. Četl jsem o té akvaristice. No. Já jsem před asi týdnem, 14 dněma, dělal rozhovor s Petrem Novotným, teďko má značku Single Player. A ten taky říkal, že když byl kluk, tak on je od Litoměřic, že tam taky měl kolem sebe nějaký starší
chlapi, který jim tam jako klukům tehdy taky občas dali nějakou kuličku. Kolik tehdy rybářů v té České republice o tomhle tom vědělo? Měl jste tak trošku přehled? Nebo teďko víte, že jako retrospektivně se k vám dostalo, kdo na to tehdy tady vůbec chytal v těch 90. letech? Já vám to řeknu, že to bylo, docela se to rychle šířilo. Ne až tak moc, jo, ale pak jsem se rozhodl, že bychom mohli udělat karp klub. A no tak jsem pustil jsem prostě do světa, že bude zakládající schůze v Pardubicích. To už jsem měl krám rybářský a bylo to teda na první nádvoří zámku, taková velká místnost a s tím zaměstnancem se Standou Odvárkovým jsme šli z krámu a bylo tak asi za čtvrt hodiny to mělo začít, jsme tam nechtěli jít dřív a teď jsme úplně, já jsem úplně trnul za kriku. Protože jsem netušil, kolik tam bude lidí, jo. Tak jsem myslel, jako měl jsem představu takových 20-30 lidí, jo. Jo, ale bál jsem se, jich tam nebude 7 třeba, že? A otevřel jsem dveře a ono jich tam bylo přes 100. Ježiši Kriste. No mě normálně vyhrkly slzy, fakt nekecám. No to se rozkecá. No, to bylo hotovo. No a bylo to fantastický, ten karp klub, prostě ten makal, to bylo bomba, no. To, jako a teď jsme to šířili, všechno, to byla bomba. Psali se články, měli za povinnost kluci psát články z výboru, protože v každém kraji jsme měli pobočku, jakoby, vždycky tam byli 3-4 kluci, kteří byli jakoby i ve výboru a dostávali úkoly, co mají dělat a všechno. Tak to jste na to šli. Fungovalo to výborně. No to je jasný. No. A jak jste potom, když už bylo jednodušší sehnat esence nebo další komponenty. Jak jste potom přistupovali k těm inovacím? Bylo to experimentování, nebo jste hodně, samozřejmě jasně, jste asi hodně studovali, četli, co kde kdo dělá v Anglii. Měli jste nějaké jako vlastní nápady třeba, které vydrželi dodnes? Vlastní nápady. U toho Boilisu to jde jedním směrem, tam je jako inovace. Je to víceméně ty esence pokus omyl, jo. To nikdy člověk neví, jestli to dopadne nebo nedopadne. Jo, ale to složení toho boilisu, to základní složení, jako to musí být člověku jasný. Jestli chce udělat levnej nebo dobrý, slušný boilis, řeknu takhle, slušný nebo dobrý a nebo výborný. To musí mít hlavně srovnaný, jo, a fakt jako výborný boilis nejde udělat z levných surovin. To prostě nejde. No, to je přímá úměra. To je přímá úměra, protože ty koncentráty, samozřejmě ty koncentráty musí někdo vyrobit, tak jsou dražší. Jo. A to třeba jsem měl svou mouku a tam měla 90% bílkovin. Takže já jsem jí tam dal trochu toho a pak jsem tam mohl dát na slepení víc mouky a tím pádem jsem to drželo. Vyhnal ty bílkoviny nahoru. No. V článku, který je na webu Sportcar, taky píšete, že jste jezdil na Smíchov, na Maniny, do prodejny. Tam to byla známá samozřejmě pražská prodejna. Mám pocit, jestli si dobře pamatuju, že jste tam nakupovali Sportex pruty? Sportex, že jste tam nechal nějakou obrovskou částku za nějakou šílenou výbavu první? No, bylo to před Vánocema, no. Tak dva Sportexy, bivák, kobru. To jsem si koupil malou, pak jsem musel koupit velkou, protože ta malá to bylo jenom na malý kuličky, asi snad 15. Tak pak jsem si koupil velkou. A v návazce to už měli, už tam měli Kristona, měli háčky od Patriče, ale všechno takový málo od Patriče, už příště se mi tam nemohl koupit, že jo, tak jako byly problémy. Tím to vlastně začalo mi obchodování, protože jsem přišel sem, nebylo to a tuhle, furt tam něco nebylo. Furt tam něco prostě nebylo, jo, to byl problém, no, protože jestli se jim to málo blbě schánělo, ale asi s tím neměli takový kšefty ještě. No. Jo, řeba to bylo asi drahý docela. No, kolik jste tam tehdy nechal, pamatujete si to? Já si pamatuju, že někde asi kolem 40 tisíc. No. To jsem manželce vůbec neřekl. Přijel jsem domů a naskládal jsem si to vedle postele. Manželka, to nebudeš uklidit, já pojídám. Hele, za malá, když jsem něco dostal k Vánocům, tak jsem s tím spal. Takže já tohle mám k Vánocům a budu s tím spát. To je krásný. To je krásný.
Co bylo tehdy v těch 90. letech nejtěžší sehnat? Vůbec, jako obecně. Jo? Pruty, kvalitní pruty. Pruty. Jako Sportexy nebyly špatný pruty, ale byly to měkoty, anebo tvrdo. Bylo to buď to tvrdý, anebo měkký. Ty Kevkarpy byly dobrý, ale byly jak bláto, prostě byly měkký. Mm-hmm. To byly dobrý na zdolávání ryby, ale na nahazování ne. Protože jako dobrý prut udělá to, že při nahazování je tvrdý a při zdolávání je měkký. A za to se pratějí ty prachy za prostě dobrý prut. No, to je alfa omega. No. Takže já jsem pak jel k Hašpicovi do Brna, on si otevřel tam prodejnu a měl tam stavěný pruty z Německa, měl tam Century, jsem to vzal do ruky a věděl jsem, že ten prut musí mít. No, tak jsem je hned objednal. Objednal jsem Delkimi, tam měl, takže jsem měl první Century a Delkimi, takže Kevkarpy jsem okamžitě prodal. Century byli moji kamarádi dlouhou dobu tyhle. No. V jedné části toho vašeho vzpomínání v těch článcích je tam taky psáno, že ryby brali od úplňku dál, nebo teď si přesně nepamatuju, jak to bylo. No, když jsem chodil na tu vlastně poprvé na tu pískovnu, poprvé jsem tam zkoušel bojlis, protože mě pustili, vlastně tam byla pískovna, mě pustili do té pískovny. Byl jsem tam s jedním tím člověkem z pískovny a nastřelil jsem tam asi 30 kuliček. Všichni říkali, tam přišel rybář, který tam chodí 20 let zaměstnanec, říká, tady na tohle nic nechyně, to na to nejsou zvyklí. Nastřelil jsem 30 kuliček a do rána jsme měli 4 kapři na 80 cm. No. To bylo na hrádku, to jako už o tom někdo psal na hrádku, no. A takže jaká úplná blbost, že ty kapři si musí, na Labe jsem přišel taky hned první den, vůbec si na to nemusí zvykat, na co by si zvykali, okamžitě cítěj, že to je dobrý a věděj, kolik je, oni prostě věděj, kolik v tom je bílkovin. To jako pes, když to není bílkovina, tak to nesežere. Kočka vůbec, tak tam není přes 30% bílkoviny v granulích, tak se toho nedotkne. Jo, ty zvířata dobře vědí, to je prostě, co? Oni mají to, oni ty esenciální oleje, oni to cítějí a to vůbec to. Hmm. No, takže potom jsem tam teda začal jsem tam chodit už od ledna. To jsem tam byl, zamrzlý voka, všechno. Měl jsem teda do záběru, ale ještě jsem byl hloupej, neuměl jsem dobře ten návaz, co na tu zimu, a takže jsem nechytil v tu zimu žádnýho kapra. Mm-hmm. A pak teda na otevření vody, protože se zavírala voda, tak vlastně jsem šel na druhou stranu, tam byla nudistická pláž a tam mě teda začali brát, no, jako opravdu. Já jsem tam teda celou tu dobu, co bylo hájení, tak co byla zavřená voda, tak jsem tam jezdil, co třetí den jsem jezdil krmit. No, takže tam, ale říkám, to byl jeden kapr denně, a vždycky to bylo po půlnoci, a vytáhl jsem jedno a žádné, ty byly tak plachý tam, že prostě, jak jsem vytáhl toho kapra, to všechno odjelo. No a fungovalo to, tam jsem zjistil, že když byl úplněk, tak 14 dní to prostě fungovalo. Pak to přestalo úplně 14 dní fungovat. Tak jsem koumal, tak jsem zjistil, že to je úplňkem. A pak se dělo takového něco zvláštního, co jsem nemohl pochopit, že když jsem večer přišel, tak přede mnou byla čistá voda. Když jsem se ráno probudil, tak všechno ten takový to, co plavalo, jo, to tak bylo u mě. To nafoukalo. No, to nefoukal vůbec vítr, ale tak jsem nad tím hodně koumal, takže u nás je taky odliv příliv. Jo, jako jo? Slapový efekt od toho měsíce, jo. Je prostě u nás opravdu odliv a je to vidět i třeba na přehradách, že fouká vítr na druhou stranu a vlastně s vám jde úplně opačně. Jo? Mm. Takže jako funguje určitě. A tam se děje to, že vlastně ta voda se točí, jo, takhle, že jde podél dna, pak jde nahoru a takhle se vrací. Mm-hmm. A ona kalí to dno a ty kapři tam sbírají. Jo, sbírají to, co se tam zbírá. To je moje někdo teorie. Říká, že to je blbost, ale jako až jsem zjistil a pak se mě dostala už jako hodně později do ruky knížečka italských
rybářů mořských a ty měli přesně, tam měli úplňky, ty úplňky, přílivy, odlivy a přesně měli vyznačený, kdy mají chytat. Jo, jo. No, takže jako je to tam. No. Hmm. Ale dneska už třeba jako takový fenomén, jako je Špandr, jo, tak ten má takovou techniku, že chytá furt. No. Hmm. No, nebo už dneska je takto prokoumaný, že se dá chytat furt prakticky. Hmm. No. Ten teďko myslím, že zrovna přestal se Sportkarpem chytat. No, odkází, chce se osamostatnit. No. No, já zrovna jsem to četl na minulý týden zrovna. To máme tak udělaný, že vždycky někdo je u nás a pak se osamostatní. A v mojí branži je to úplně stejný. A byl tehdy v těch 90. někdo, kdo byl vyloženě, teď když pomineme Andyho Littla, je kdo jako vyloženě nějakým vaším vzorem, ke kterému jste vzlíželi? Kevin Medok, že jo, to byl pro mě, protože já jsem si pak od něho koupil knížku na Vazce, že jo, všechno. A to prostě, no, tak když jsem začal obchodovat, tak první, koho jsem navštívil v Anglii, byl Kevin Medok, že jo. No. Jo, to byla ta cesta s tím nákladem, tak... No, zkuste to shrnout, jak to probíhalo, tohle, protože to se buď musí jedním dechem přečíst, nebo to vy musíte říct. Jak to probíhalo, ta cesta tam? No, protože bylo to tak, no. Naštvalo mě, protože mě slíbili na těch Maninách, že budou banánové háčky od Pátriče, že budou, a jel jsem tam dvakrát a nebyli, pak jsem tam volal a furt nebyli a furt mě to slibovali, tak už jsem se naštval a... Říkám, pojedu do Anglie. A měl jsem akvaristiku, že jo, tam jsme měli zaměstnanky, která špičkově uměla anglicky, ale špičkově. Pámi tuž, jedeme do Anglie. No tak jo, jak tam jedeme? A pam, no autobusem. To jako, kde vememe na nějaký to, a teď nevíme co. Autobusem a tam budeme jezdit vlakem. No, no tak jsem nakoupil křišťálový, teda broušený sklo, že jo, viskovky. Jo, Bohemia Glass, jo, no, naložili jsme šest po šesti, to byla váha, to bylo hrozný. To je tlustý sklo. No a to volounatý, že jo, to je prostě hotovo, no tak s tím jsme se tahali. No, z nádraží na nádraží. Tak jo, no, bylo to zajímavý, no. Ona se teda všude domluvila, akorát si pamatuju, jsme byli u Garnera a to bylo takhle jako posazený dole jako hodně pod Londýnem a tam bylo úplně, ona říká, to tady já jim vůbec nerozumím. Jo. Prostě ten přízvuk a já jim vůbec nerozumím. Protože ta paní se ptala, když jsme vystoupili z autobusu, kde to je a ona jim vůbec nerozuměla, jí to vysvětlovala. No pak trošku pochytila, no a přišli jsme ke Gardnerovi a ona se s ním začala mluvit a během 5 minut měla přízvuk. Jo. No fakt ne, úplně neskutečný, to byla tak talentovaná holka. A ten Garner, no, vy jste tady nikdy byla, no pane. No, takže jsme objeli pár firem. Chris u Koristana jsme byli, u Kevina Medoka jsme byli, u Tlustýho Billa jsme byli. Byli jsme v té ještě v Lídě, to byl velký velobchod. No. Kde pak jsme to byli ještě, to já si myslím všechno, no. A tam jste se pokoušeli u Pátriče, získat. U Pátriče jsme byli, to bylo nejkrásnější přivítání, to byla bomba, no. Tam to, on už to Pátrič to prodal takovému starému pánovi, to byl muškař, a byl ze Skotska. Proto možná byl tak příjemný, že byl ze Skotska. A to byl docela dobrý zážitek. Tak jsme mluvili, že přijedeme a on kdy a my, že vlakem, tak jako byl trochu se jako odmlčel a pát, takže nás bude čekat u vlaku, tak nás čeká u vlaku, odvez nás do firmy, jo, jako hrozně příjemný pán, proved nás firmou, což bylo teda hrozně zajímavý, protože tam dělali sami ženský, jo, jenom dole v té barvilně háčku, kde to barvili na černo, tam dělal chlap. No a ty ženský takový ty blůzky překrásný, moderní, že jo, načesaný. No a teď tam byli v tom, to byl provoz prostě z první republiky. Vysoký standard. No to hotovo úplně. Prošlapaný podlahy, to bylo vlno, takový vlnovky, tam kde byly řebíky, tak to bylo vejš, ty řebíky byly vyleštěný. Jo. Mm-hmm.
No a ve okýnkách neměli ani zrcadla, měli tam takové záclonky vystříhané z papíru. Mm-hmm. Prostě žádný náklady, jenom aby to vydělávalo. Aha, takhle. No, mm-hmm. A dobrý, no tak jo, tak co chci, tak mě všechno dal. Že za to nechce peníze a že to, že budeme tak jsme po, ne, žádný podepisování smlouvy, máte zastoupení, hotovo. Gentlemanská dohoda. No a teď ještě dole dělali, dole mě nás vzal do toho, tam dělali, ještě v té době dělali štípaný pruty. Pro Japo jako zakázkově. Muškařský. A ptal se mě, chci udělat kaprovej prut, kaprovej pruty dva. Ze štípanýho bambusu? No, no, a já blbec tehdy řekl, že ne, protože jsem měl strach, kolik to bude stát, jo. Mm-hmm. Dneska vím, že on myslel, že budou zadarmo, jo. Mm-hmm. Ale já mám, tyvo, to bude rána, na to nemám, že dneska by to byly, no, muzeální kousky. No, no. No a takže pak nás jsem na večeři, vzal na večeři, a kde budeme spát, jestli už máme, že ne. No a on půjde, to budete spát, k nás odvez. To byl takový polozámeček. Tak tam paní vyšla, taková decentní, tak nás odvedla. Jsme se rozloučili a on, že ráno pro nás přijede, tak nás hala do pokoje, všechno teda old, jo, všechno prostě starý, ale nově udělaný. Prkený podlahy, to vrzalo, v koupelně prkená podlaha, ta vrzala, tam sprcha, který jsme asi čtvrt hodiny, než jsem zjistil, jak to má vůbec provozdit. To složitý na tu dobu, že jo, člověk, mm-hmm, úplně, no. No tak jsme s Jitkou trnuli, kolik to bude stát ráno, že jo. Mm-hmm. To dáme peníze a jedem domů, ty jo. Mm-hmm. No nic, bylo to zadarmo, takže jsme si odekli. No. No takže jsme, pak jsme jeli vlakem domů, že, teda autobusem zase. A já ty háčky, pánich, neměl problémy, tak to dojdu praclí, že jo. Mm-hmm. Tak jsem přišel na celnici. Tam na mě koukali a vy jste nejel přes, já pám, no jel, ale autobusem. No jo, no, to jste měl pracit na hranicích, já pám, no jo, no tak co mám dělat, no teď. Víte co? Běžte, jakože jste tady nebyl. Jak ono to nebylo moc, ono to bylo tak, já nevím, 20-15 pytličku, jo. Tak jo. To bylo, prostě ode mě taky blbo, že jsem to, ale už jsem chtěl, že to dám do reklamy a tohle, že to máme, jo. No a tak jsem chtěl, aby to bylo ofi, no. No to je krásné. No. No a když k tý, od té historie trošku se odkloníme, tak co jsem se dočet, tak vy už teďko na ty ryby tak často asi nechodíte, nebo jo, ještě furt? Hodně málo, protože jsem měl před 12 lety havárku těžkou a... V autě? V autě, aha, no, a jsem takovej nesamostatný, když to řeknu, na kaprařinu, uh-huh, že to je hrozně věcí, postavy bivák a uh-huh, všechno dostat se ze břehu a to. Takže spousta kluků mě nabízí, že abych jel s nima, že mě jako to, ale zkusil jsem to jednou a nejsem ta povaha, prostě mě je to takový ženatní, nechat se obskakovat. Chápu. No, takže nechodím, no, ale já mám velkého koníčka fotografování, takže že bych až tak moc jako byl nešťastný z toho, že nemám, jo, koníčka nějakého, tak jako... Toto vynahradilo. Jo, jo, no to chlap, no, k životu, no, potřebuje nějaký, no, hobby, že jo. No a jak to teďko u vás probíhá teda s vývojem nových nástrah? Jak moc to pochází z vaší hlavy? Jak moc do toho zasahujete teďko? Moc jsem toho, když přišel Lešmandr, tak jsem do toho nezasahoval, protože Mirek je takový svérázný kluk a což jako k něčemu je dobrý, k něčemu možná špatný, ale jako nebyl problém, no. Takže on si dělal to, co chtěl, mm-hmm, já jsem mu do toho nezasahoval, no. Teď odešel a přijde člověk, který má chemický vzdělání vysoký, tak z vysokou školu chemicko-technologickou, mm-hmm, tak jsem moc rád, protože chci tak, aby každý bojlist, aby jsme věděli, co tam je přesně. To teď se nevědělo, kolik je tam bílkovin. Chci prostě vědět, co tam bude a pokusit se jít svým směrem, co se týče esencí. Mm. Úplně vlastně. Dokážete naznačit, vlastně
směry? No, budeme si dělat vlastní esence prostě. Jo, vyloženě vyrábět vlastní ano, esence, jo? Ano, mm-hmm. Jenom pro nás, nebudeme to prodávat. Mm-hmm. To, na to nemáme kapacity, ale když to otestujeme a bude to fungovat, tak to budeme pak objednávat, kde nám to udělají. Rozumím. No a kam se ta moderní kaprařina podle vás vyvíjí teďko? Už nikam. Ne? Už se bude zase, odejdou tyhle návazce, protože nevím, jak je to možný, ale nikdy nic nevydrží u těch ryb dlouho, protože jestli si to řeknou, nebo nevím, jako třeba v mých letech, když mě bylo, já nevím, 22, 23, tak se chytalo hodně mačkaný rohlík. Jo, to jsem chytal taky, no. A navrčený, že jo. A to bylo úžasné, to na to chytali závodníci, všechno. Dneska na to nic nechytíte. No to je právě kam jako tou otázkou no, přesně mířím. No, to je ono. To je prostě. A taky jsem četl, v Anglii byly dvě jezera vedle sebe. A v tom jednom jezeru byly kapři, že tam nikdo je nemohl chytit. Nikdo to nechápal, měli trošku záběr a nic. Jo. No a pak nějaký, nevím jak to vykoumal, že vlastně tu šňůrku zatáhne do bužírky dovnitř, jenom aby koukal háček, a dovnitř ji naskládá do takové jako harmoniky. No a pravděpodobně asi ty, a začal chytat, pravděpodobně asi ty kapři se postavili jako cejn dolů, přisáli se k tomu, k té návnadě a jelikož, protože ta šňůrka byla krátká, tak jim nevlítla do pusy, že jo? Mm-hmm. Ale když tam byla ta harmonika, tak povolila a dostalo se jim to do pusy. Jo, takhle. Mm-hmm. Mazaný. Si myslíme, ale prostě to takhle udělalo, fungovalo, to psali v Anglii, no. A vedle na tom jezeru se to nedělo. A asi tam psali za 2-3 roky, už to bylo na tom vedlejším jezeru. Aha. A že by tam někdo šel pustit kapra, no a i kdyby ho tam pustil, no, tak jakože by... Tak prostě nevím, jak se tam dostal. Je to zvláštní, něco je mezi nebem a zemí. Zaplať pán Bůh, že není všechno tak jasný. Že se nedá všechno změřit. No, jasný. No to by bylo pak strašně jednoduchý. To bych věděl, jakou si mám vzít ženskou, že to bylo blbý. Tak o tom byla natočená přece komedie, ne? S Luďkem Sobotou. A jak to vlastně ještě teda, pardon, pořád se prostě napadají další a další věci. K těm 20-30 let zpátky, jak to tehdy bylo s těma rybama? Dneska je vlastně díky boilies a tady vší té kaprařské výbavě strašně, vlastně de facto strašně jednoduchý chytě 10-kilovýho kapra. Pokud to nemá 10 kilo, tak už se s tím lidi pomalu ani nefotěj, jo. Teďko každý prostě chce tu svoji dvacku, aspoň, jo. Vědělo se tehdy, chytal někdo takovýhle velikánský ryby? Já jsem chytil prvního kapra, měl bez 10 deka, měl 20 kilo. Chytil jsem ho na zakázaný tej, pískomě, vodárenská. Tam jako tehdy šlo za úplatek všechno, že jo. No tak jsem tam borcům něco dal, těm udržbářům, a oni mě tam udělali místo všechno. Tak se tam chytil, no, byl bez 10 deka, měl 20 kilo, no, akorát byl blbě vyfocený, ten kamarád mě přijel vyfotit a bylo to blbě vyfocený. A jináč jako tady, to vůbec ty velký kapři nebyly, to nebylo. Na tom Labi jsme se dostali teda, jak jsem tam říkal, tak jsme se dostali na 14,5 kilo, ale to prostě, to když někdy jsem říkal 14,5 kapra na Labi, jo. To, no, to bylo samozřejmě velryba, že jo? Ne, to byla velryba, no, přesně. No. Takže jsou teďko teda... Je to jiné, protože... Jsou nakrmený tím. Protože ten boilies, jasně, to je prostě boiliesem, protože ten boilies má v sobě, ta ryba nikdy v životě, v té vodě, nemá takovou potravu, tak výživno a všechno to je boilies. Nemá. A potom boiliesů prostě roste. Jak no. Kulturista. Je to tak. No. A co teda teďko ty světové rekordy, že jo, teďko byl překonaný, myslím, 2x50, že jo, už. A neví se, jak to bude pokračovat. Neví se, jak to bude pokračovat, protože tamhle, že jo, ta obrovská komerční voda Euro Aqua, že jo, no. Tam už je to...
že i já, když si to čtu, tak si říkám, těm rybám do té vody musí sypat něco, aby to rostlo tímhle způsobem ještě víc než jako samotný to boilies. Že 50-kilovej kapr, já si ani nedokážu představit, jak to vypadá, když by to někdo přede mě položil. Jde kuřata, podívejte se, co jako, jak, za jak dlouho dokážou udělat kuře, že jo? Jo, kdo to pak má jíst teda, no ale prostě ho udělají hrozně rychle. To jsou ty růstové hormony a dřív dávali ještě antibiotika, tak nevím, čím to tam dávají, že to není kontrolovaný, ale asi bych je podezíral, že to mají takový levě udělaný. No, no jo, tak to no. Se můžeme dohadovat, no to si spousta lidí myslím taky myslí. Ještě vlastně já jsem čet, že vy jste 10 let pracoval u Československé námořní plavby. Vy jste se plavil po moři? Jo. Jako vyloženě námořník, to byly tehdy, no, to byly ty lodě, co tehdy... Na zaoceánským, no. Co? To byly ty československé lodě, no, co byly v majetku státu tehdy. No, co to prodal ten... Teď už není žádná přece, není že? Není žádné, no ne. To bylo takový kšef, že to vydělávalo víc, těch, kolik bylo asi 13 lodí nebo kolik. To vydělalo víc než Vítkovický železárny. Panečko. No. To bylo. No a tam právě v tom článku bylo psáno, že tam jste měl možnost chytat. Možnost byla furt, že jo, ale jako chytání na moři... Je to je jiný příběh úplně, že jo? No je, ale na lodí, prostě na obchodní lodí, to je o ničem, jo. To přijedete do přístavu a nechytíte nic, přijedete, někde stojíte na rejdě, tam chytíte, prostě to je o tom, když přijedete, jestli tam ty ryby jsou nebo ne. Tam to není jako, že dneska si představí, že moře je plný ryb, to je nesmysl. A i ty mořský rybáři, ty jezdí třeba jede z přístavu a jede třeba 30 kilometrů. Jo, kde ví o místě, že jsou ryby, že aby je nechytali. Mm-hmm. Jo, teď mají už mají na to aj, já nevím, ty drony a pouštějí drony a všechno možný. Jo. Takže není to tam jednoduchý a jako, že bych si tam zachytal jako a měl z toho. Jo, někdy jo, byly doby, že třeba jsme stáli v Americe na řece nemůžu si vzpomenout, to na chvilku. A nakládali jsme tam obilí a tam teda byly ty, takový ty, jak tady byly, pak se dovezly ty sumečci americký, tak ty tam byly. No tak to jsme tahali na 3 návazce, 3 na jednou. To bylo tak kolem 50, to byly docela slušné sumci. Já si pamatuju, že asi za 2 hodiny jsem nachytal jídlo pro celou loď. No. Tak to vás tam museli mít rádi. Ale pak jsem tam vytáhl asi já nevím, okouna kolem 80 cm, to bylo všechno, co bylo větší. Jo, pak, pěkný okoun. Pak v Tampě jsme chytali žraloky, to bylo taky zajímavé, jak největšího jsme měli kolem 2 metrů a jináč nic zajímavého. Mluvil jste o těch dronech, tak mě to vlastně nahrává na otázku, jak vy sám koukáte na tu modernizaci té rybařiny, jo? Spousta elektroniky, podobné věci. Jste spíš jakoby založením ten, který má rád všecko nejnovější, anebo máte rád takovou tu svoji standardní klasiku a něčeho jako dalšího vám to... Máte pocit, že je to podvádění? Musím přiznat, že jsem spíš jako na techniku jako založený. A i na novou, že já nevím, počítač, to všechno, to prostě jedu. Jako baví mě ty novinky, jo. A u té kapražiny nějaký drony a tohle to mi vůbec nevadí, protože když neumí techniku, tak může mít 5 dronů a stejně nic nechytí. Jo, tak jasně. Jo, takže je to tam o technice, jo. Člověk, který nemá peníze, říká, nemám peníze, já to nemůžu chytat. Já vám nemusíš mít peníze, chytíš. Musíš o tom toho přemýšlet, hlavně přemýšlet. Rozumím. No a už jste zažil na rybách něco nebezpečného? Nikdy, jo, vůbec. Ne, tak to jste zatím první. Mně se nikdy nic nestratilo. Naopak, vždycky přišli třeba i ve Francii, když jsme chodili, tak jsem se tam udělal kupu jakoby známých a to neměl jsem nikdy problém, nikdy.
Nikdy. Tak to je skvělý. Auto mě neukradli, nepropíchali. Tak já jsem se vždycky choval u vody slušně. Když přišla návštěva, tak jsem jí dal panáka. Když přišel po rybnej, dostal panáka. Jo. No já to myslím tak, že tady zrovna Petr Novotný, že jo, ten zápasil v Itálii s nějakým šíleným větrem na uprostřed jezera na člunu. Tady pan Majer, že jo, tohoto loni zmuchlalo na Nových Mlýnech bouřka na lodi, podobné věci, takže do toho vstupuje fakt příroda taky. Je, tak jako přírodu jsem nemyslel, to jako byli, ale to neberu jako já, nevím, to je taková součást. Byli jsme na Mušově v Šakvicích a šel jsem pro rybu a ona mě oplachovala přes hlavu. To jako, no, v tom větru jsme tam chytali a to bylo jedno z největších chytání, to bylo kapru a to nám to dolítlo. 50-60 metrů a hned tam, hned byl záběr. To je krásný. Ale jako nezažil jsem jako třeba, byli jsme i na Orientu a tam byl ten borec, co tam, kvůli čemu jsme tam měli, který tam měl největší úspěch, už se nepamatuji, jak se jmenoval Angličan, tak ten toho největšího kapra chytil a vlastně nemohl se s tím čmůnem vůbec dostat jakoby ke břehu. Mm. Jo. A pak jako tam viděl rybáře, tak na něm blikal. Jo, takže oni sebrali loď a jeli pro něj, no, takže tam, kde se chytal buldozer, mu říkali, myslím, tak odtamtať, kde se ten nejvíc chytal, tak odtamtať pro něj dojeli a stáhli ho na zpátek, jo, takže, mm-hmm. že on byl tak zabraný do toho boje s tím kaprem a jako kdo ví, když tam je 25-27 kg kapr, tak ten prostě má tah a ten gumový člun to prostě jede. To je jak splávek jenom, no, že? To je jak na lyžích. No jo, jasně. No. Je nějaká ryba, a nemusí to být nutně ta největší, která vám vyloženě utkvěla z celý té vaší rybářské kariéry? Mě utkvěli nejvíc špigláci. To byla, a když měl 60 cm, jo. Jednoho si pamatuju citronovýho, toho jsme chytili na Mušově. Toho tam chytil ho tam, když jsem tam byl s Krásou, tak ho chytil. A ten byl tak krásně citronový, jo. Prostě jsem to nikdy v životě neviděl. Žlutě až citronový. Pak já jsem jich chytil ještě několik, ale krásného kapra chytil Mirek Ratěnu. Jel jsem mu to, ještě dělal u nás, jel jsem ho fotit. Teď je na internetu ta fotka. To je jeden z nejkrásnějších špigláků, co jsem kdy viděl. Mm-hmm. Je na internetu, pokud to, tak si najděte Kratěnu Mirka. No, překrásný kapr, překrásný. Mm. To je, já jsem říkal, kdybych měl jednou vodu, tak si nic jiného tam nedal než špigláky. Sport karpem taky prošlo teda plejáda kaprařských men, že jo? Je teďko někdo, z koho, o kom víte, že je nějaká hvězda budoucnosti? Nějaký jméno, o kterém si tady pan Vápeník starší myslí, že... O mladém člověku ne, ale Dan Němců, to je třída. No. Kdo, prosím? Dan Němec, to je třída. Zaprvé mu to přemýšlí. Jo, protože ten člověk musí být napůl kapr, by mi to přemýšlel. Jo? To, jako to není to, ale on se musí vžít do toho kapra a vlastně podle toho, jak si myslí, že se chová, jak by se choval, kdyby byl kapr. A podle toho vlastně má tu techniku, takže on to má, jako má to i špandr a on taky, no. Mhm, no, perfektní. V tuto chvíli jsme vyčerpali naší stopáž. Uteklo to strašně rychle s váma, pane Vápeníku. Moc krát děkuju za rozhovor. Já taky děkuju. A doufám, že se zase brzo uvidíme. No a já vzkazuju všem, a jdou do kaprařiny, je to krásný. Děkujeme a nashledanou. Nashledanou. Děkuji, že jste poslouchali můj podcast a těšte se na další zajímavé hosty. Od mikrofonu se loučí Jakub Hladký. Petrův zdar a ať to bere.